sochař a modelář Zdeněk Preclík společně se svojí ženou, ilustrátorkou a malířkou Marií vystavují v galerii Smečky. Jejich společná výstava dostala jméno Duše. Já jsem klasik, takže já v podstatě nepohrdám žádným materiálem, dělám ze všech materiálů, protože jsem původem teda řezbář, že jo. Než jsem se dostal na akademii, jak jsem si udělal ještě hořickou kamenickou školu, takže jsem dělal z kamene i ze dřeva, ale dělám normálně klasický model a liju to většinou do bronzu, protože miluji bronz jako materiál. Pracuju dost dlouho na obrazech, musím říct. A v podstatě si volím technologii podle toho, co spodobňuju. Jo? Když jsem malovala ty duše květin, tak jsem volila radši pastel, aby byly takový jako něžný a ty jejich duše vynikly. Pan Preclík je vynikající řemeslník, modelér, to je jeden z posledních opravdu velice kvalitních řemeslníků umění toho speciálního typu, kdy on pracuje se sádrou, s bronzem a podobně. Oba manželé společně žijí téměř 50 let a jejich dílo je vledasčem spojuje. Zatímco ale Zdeněk Preclík nachází inspiraci v dávných příbězích, Bibli, středověku, pohádkách a bájích, pro Marii Preclíkovou je inspiračním zdrojem příroda. Něčím jsme si podobní, něčím si nejsme podobní. Já myslím, že ta podobnost je hlavní v tom, že to je fantastické uplnění. Výstavu Zdeňka a Marie Preclíkových můžete v galerii Smečky navštívit až do 26. května.